Α, David Copperfield. Έχετε κρυβά. Dive. Most τετραπάστ. I don't know. A już to zaczyna. Naši hrdinové vyráží na epickou pouč za drakem. Jo, já jdu dál. Shit! Funguje to meč nebo ne? Jo, už jo. Já bych se potřeboval... Jak to, či to nejde? Ale proč se to nejde? Shit. Damn it. 19. To by mohlo stačit, no. 19 perliček. Já jednu. Nebo dvě, myslím, že to mám. Oh, a hned první praskla, jo. To se mi snad nestalo. Docela napínavý. Tohle taky nekoukejte, jak to tam na to. Ty vole, další praskla! Oh. Fancy. In progress, VIP. VIP. Než tam dojedete, tak vypraskej všechny, opavíš se prasknout. Dobrý. Ta je v pohodě. Ta je v pohodě, Davida. Teď se nemůžu naklopnout na Davida. Už to nejde. Tf? Nevím proč, ale nejde mi to. Aha, já klepu špatně, dobře. Teď nevím, shit. Ok, já myslím, že to je pravda. Dobrý, mám jí. Jo! Tak je to přežila. A je. Spectate zase prasí. To bylo to, co nám vždycky štvalo, no, na AFK streamu, že prostě ono to Spectateu nedočítalo automaticky chunky, no. To bylo dost blbý. A do teďka to není opravený, já nevím proč. Nevím, jaký byl záměr. Yes! Dobré. Velmi dobré. Ano, teď pár epických fightů. Máme ten císky rytóny, jeden je dole, další je dole. Jako mene, čau, zdravím tě, víte, na streamu. Welcome!
Tady trošičku utíká. Tak co další srdce? A je v prčicích. Srdce ne. Endopale. Máme tady pár fantomů. Myslím si, že zatím... Wow, pěkně. Kam jdu? Do endu? Přesně tak. Musíme jim fandit. Fanděte všichni. Tyjo, další v hajzlu. Když tam dojdete, tak nebudete mít perle, ty vole. Jeden zomboň. Jakub mene, úžasná dedukce. Bonusové bodíky. Je, tady je vesnička. Tady je vesnička. Tam to nešla. Paráda. Je to tady. Je to tady, přátelé. Je to tady. A pozor. Dopadlo to dobře. Ano, achievement unlocked. Ano, pojď Davide. A pod sebe. Ano, taktické kopání. Tyhle, a nechcete se jako aspoň trochu rozsvítit, tyhle, já nic nevidím. No, spíše naši diváci tady. Ani baterku si nevzali. Co je dneska za den? Jo. Pozor, pozor. Ano, jenom drobná šachta. Nic vážného. Sunil Coping. Dive už je skoro dole. A už ho vidím. Už ho vidím. Ale, what? To jsem si říkal. Jej, davej. Pohodě. Pohodě, pokračuj. Hezky potichoučku. Hezky potichoučku. Ale Sanel má mapu, určitě, takže... Sanel má mapku. Oh! To bylo top, prostě, jak Dave jenom prolít okolo. To bylo topové. Kde máme Davida? Jo, tady. Skvělé. To bylo úžasné. Lepší jak v akčním filmu. Wait, what? Ta nám trochu utekla. A jsme tady, přátelé. Sanel se dostává jako první k portálu. Máme tam dvě Ender očička. A zábava teprve začíná, přátelé. Zábava teprve začíná. Are you ready? Holy shit! Ano, nejdřív se před akcí je důležité připravit. Doufám, že to bude fungovat, že to nevykopne. Já nevím, jestli ten end je nastavený. Snad je. Však ho budeme muset vytvořit, když se to vykopne. Nebo když se to někam nekopne. Ale teoreticky by to mělo fungovat. Jestli je to nastavený furt, tak jak to bylo nastavený, tak by to mělo fungovat.
A vypadá to, že asi jo. A funguje to. Oh, krásná plošinka. Hele, tak to máte docela dobrý teda, ty vole. Wow. OK. Já vždycky, mně přijde, že tak asi 90% se vždycky vygeneruje mimo. Ajej. Jde kamarád. Jde kamarád. Tady máme dráčka šikuláčka. Ty vole, tak tohle je novinka. Aha. Mě to udělali těžší. Rebelanti. Ani nevím, že tam je tohle. Tu se nepamatuju. Tady si pamatuju ty zlatý časy, kdy jste prostě jako zabili draka a to bylo tak všechno. I když jo, naposledy jsme vlastně hráli už tu verzi, kdy tam byl ten průlet do toho, kdy už byly elitry. Nejmu. Pachá kope. Oh my god. Wow. Tak ještě že tak, to jo, ještě že tak. Ještě že tam byl ten sloup. Epický fight. Byly tam nahoře takový koule? Tady to vypadá, že jsou jenom nějaký plamínky. Byly tam třiž takový ty... Mně přijde, že ho to ani nefeeduje. Hele, já bych nahoru nelest, jo. Oni tam ty krystaly nejsou. Oni tam ty krystaly nejsou. Oni tam ty krystaly nejsou, what the fuck? Nejsou tam. On by se feedoval, to bychom viděli. On se nefeeduje. Možná tady dole se feeduje, ale to já nevím. To nebude, jako, ne, to by nemělo dělat plugin. A to by neměl šát žádný plugin. Myslím, že jedna devítka jestli není trošičku rozbitá, no. Ale už tří ty koule. Já si myslím, že i tak to bude zábavný. Zajímavý. Není, ještě máš potom ty potvory v těch krabicích. To chrání ty elitra. A je po divovi, dámy a pánové. But welcome big dive, welcome big. Je po divovi, dámy a pánové, je po divovi. Ale dive se vrací na scénu. To je zajímavý, že tam nebyly ty. To je v skutku zajímavé. A dole. Je to tam. Well. Kolik z toho spadlo? Wow. 68? OK.
pajcule. Plníme achievementy. Yeah. Plzou tamhle do ty díry. Tak to s těma krystalama je docela zajímavý, no. To jsem snad ještě nikdy nezažil. Musím se na to podívat. Když budeme generovat znova end. To není jenom jeden jediný end, protože ještě já se tam musím nějakým způsobem dostat. Space. Krásná spolupráce, vole. Krásná spolupráce. Stač. Bacha na ten rychlý krumpáč, ty. Wow. Věděl, že to dělá takový efekt. Litters boy. Welcome to the end. Ještě se trochu pozbalu. Nevím, co mám kamerovat dřív. Altisku, čus! Welcome! Tak zapíná ta cinematic kamera. Oni totiž odendali z toho, z... nebyla nabindovaná. To je hodně daleko. Sorry Dave, preferenčně sleduji tady se, no. Nemusím upřesněvat proč. Wow. Oops. Oops. Oops.
Ups. Já čekám, kde mi sem vběhne. Dobrý, Sonal is back. Já jsem to opravil, ne? Aby ty věci nepadaly, nebo? Nebo jsem to udělal tak, že jako to? A už nevím, jak jsem to udělal. Dobře. Nebo má se plno dalších stejných věcí. Počkej, ona dostala high place. To znamená, že jí to jenom přetrnclo a zabila se doma. Dobrý, já jsem si říkal právě. To bylo fakt štěstí, tyjo. To bylo fakt štěstí. Dive má play. Dive už to play má. Au. Oni bokom. Už je to tady. Přesně tyhle ty lidi nesnáším. To tady celý zašvihaný. Tak, tady se dostává dovnitř. A už se vznáší. Chulkerbox. Tolik achievementů. Tolik free achievementů, tyhle to už neodemkneme. Ne, proč to dává ve spectatu to. Nemuselo by to dávat ve spectatu a achievementy. By to někomu muselo napadnout, ale. Tady. Máme Sunil. Sunil is here. Zpátky na Diva. Zvuky jsou úžasný. Dá se to docela pěkně vyskákat.
Wow. Oni se teleportujou? Já nevím. Jakože vážně nevidím. Jump, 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 jump. Tohle bude nebezpečné. Bude velmi nebezpečné. Kapitán Jack Sparrow. Mrskni tam nahoru to oko, třeba se trefíš. Čučí. Wow. Wait, what? Wow. Hezky. Hezky. Pěkně. Jsou tady litry. Ta-ta-da-da. Dave má elitru. Ale se na to teoreticky bude muset najít jinou lodičku, ne? Je to tak? Jop. A Dave už to tady sviští se svojí elitrou. Zpátky Xana. Naprosto epické. On je totiž všechny vysekal, že jo? To nemá smysl. On je tam všechny vysekal, ty, co tě pušujou nahoru. Vypadá jo. Jak mi to dneska běží hůř. Andra! 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 1. Děkuji moc za follow, vítejte mezi námi. Welcome! Welcome!
Dámy a pánové, přivítejte nového diváka, pana Ondru. Děkuji moc za follow. Děkuji. Tam se mi zdejchla. CZ, děkuji moc za follow, vítej mezi námi, welcome. Ať se ti u nás líbí, dámy a pánové, přivítejte dalšího nového diváka. Ty kráso, tady to lítá. Tady to lítá jak na Silvestra. Wow. Viděli jste, jak se tomu vyhla všemu? Kromě tady ty poslední. Oh my god. Mimo. Velmi přátelský, ano, ano. Zvuky jsem natáčel, já to nevím. Slyšíš tu polovu? A teda ty skoro úplně nesnáším. Ano, udělal bych to úplně stejně. Takový můj skrytý dabing. Jdeme na Divea. Na Divea Copperfielda. A je to tady celý procházej. Dave něco píše? Ne? Proměřuje trasu letu. Ano. Už letí. Tohle je... Leptun 2. Jak se zdravím dole? Welcome. Dobrý dolet, dobrý dolet. Zpátky na sadel. Nemo.
Tak jo, no, dneska asi můžu říct, že jsme úspěšně dali rekord. Co se týče počtu followů. 1, 2, 3, 4. Wow. Za 2 hodiny 6 minut. To je dost dobrý. To je dost dobrý. Ano. Je to tak. Vedle. Vedle. Jo, ale ty to tam musíš mít nabinděný. Tohle je Sanel sklad. Tohle je Sanel krásný sklad. Look at that, it's so beautiful. It's so beautiful. Tady kočičky. Tady krásné schodiště. Tady jezdírku. A tady... Wow. No, je to Sanel. A David Copperfield se vrátil, Dive se vrátil na místo činu. Back to Sanel. Sanel je doma. Trošičku větší farma na šalouhy. Oh my god. Wow. Tohle je tady na co? Tyhle ty bloky. To je nějak jako na prodloužení toho té vody, nebo? Je to tam prostě jenom jako... Sky the limit. Co se stalo, já to myslím. Oh, find Elytra. Já se najdu další. Je tady. Ty kráso. To budou prémie. Co nám udělá k Endometro. No tak jo, tak já myslím, že to můžu... Až na to, že teda nemáme druhou Elytru, prohlásit za úspěšného nadraka. Až teda na ty krystaly, to fakt vidím poprvé, že by tam nebyly.